Kobeřicích mohli nejen všichni místní občané navštívit výstavu betlémů. Tato akce se zde v čase předvánočním konala již po páté. Máme tady zapůjčené betlémy 30 kusů od pana Goli z Kravařkoutu. Betlémy byly vyrobeny z různých materiálů. Jako raritu tady máme ze slaného těsta betlém, který vyrábí paní Kalužová z Dolního Benešova. K vidění mimo betlému byly také tradiční kobeřické kroje, ale i vánoční prostírání. Tady máme dobové oblečení sváteční, ve kterém chodili ty naše babičky, prababičky do kostela. Výstava byla v čase adventním otevřena po dobu 8 dnů. Pořádá to místní organizace Svazu tělesně postižených ve spolupráci s obecním úřadem, základní školou a květinářkou paní Sněhotovou. Návštěvníci si mohli nechat také vyrobit adventní svícen z Kobeřic, Markéta Jeníková.